letošní lidící okruh má čtvrtý ročník spanilé jízdy veteránů a je to v podstatě taková zábava pro všechny, co mají veterány. Sraz se spanilou jízdou, okruh po okolí. Letos máme 102 účastníků, z toho 71 je automobilů a 31 je motocyklu. Takže pro dnešní účastníky je připravena skleněná trofej, kterou asi jsme asi jediný okruh, který má takovou skleněnou trofej. Nejsou to běžné poháry, vavřínový věnec, což je stylové. Máme nějaké propagační materiály s logem lidického okruhu a ubytování od jednoho ze sponzorů. Máme rozděleno do několik kategorií, máme pochopitelně cenu odborné poroty, kde odborníci opravdu vybírají toho nejlepšího veterána, nejstaršího a opravdu to asi ten šperk mezi veterány. A pak máme pochopitelně cenu diváků, protože diváků tady máme hodně, za což jsme velice rádi, a ty hlasují o nejkrásnějšího veterána. A dále máme jako vyhlášení jednu z cen je nejstarší veterán okruhu v kategorii motorek i automobilů. Tak letos okruh nám vede 16,5 km, je to tady po okolí, doprovází to policie České republiky, která jede v čele kolony ve spolupráci s hasičema, hřebeckýma a středokluckýma a potom pochopitelně účastníci, kteří jsou tady, ale ne všichni majitelé vozů nebo motorek se do spanilé jízdy zapojí, nejedou všichni. Tak snažíme se nalákat pochopitelně rodiny s dětmi, takže i program je k tomu přizpůsobený. Máme tady mažoretky, které vystupují, máme tady skákací hrad, je tady rukodělná dílna dřevařská, takže děti můžou vyrábět motorky, auta ze dřeva a doprovodné centrum mateřský, co je tady v Lidicích, tak má spoustu připravených různých asi ručních her pro děti.